přemyslel a pak vyskočíš a hodereš se. Tak skoč a jedeš. Jo. No. Ty toho mocní. Projeď mezi doprava, dole, když se nepomíš, tak mezi bránky. Chvíjíce na taky bonus. Demolition man. No. Sbírejte háčka. A tady na šipku nahoru. Jirka skáče jenom jemně. Jsi na šipku najet a pak se bude skákat. Jo. Ježiš, tak to si nachytal všechny Ečka. Ačka, nebo co to tam. To se vyhýbám, jo. A tady na šipku. A skoč. Kdyby se, tam musel si jenom to odrazení a podle toho právě. Co to je? Kde je pořád? Co teď? Mezi branky. Jo. Hezky. Ano. Čím více nakloníš, tím rychleji jako jedeš. Jako pořádný úklon, jako, tak on tě, čím víc jako do toho jdeš, tak tím víc... No já se přiznám, že já jsem nestíhala pak už. Jak jsem si poklikl. No, je tam progrese. Když uděláš ho takhle, tak on je malinko. A když uděláš pořádně, tak... No. Oni říkají, no, potřebuješ kontrolér. Jako já. Jako já jsem si taky bukla. Takový ty nejmodernější hry, ty nejmodernější celé. To bylo modu teda. To ještě jako na to káne nic, aby tam běhal a něco. Oni mají střílečku a děláte svíš, on tě normálně to, no, normálně jako tě registruje. Ale jízdy s autem, děláš tak bylo a normálně. To jsou vzká. Málo. Je tam offline všechno, prostě na to mají, no. Tak to jsem čas podívat. A právě že...